pamatuju přesně, protože Nova začala vysílat vlastně v únoru 1994. 4. února 1994 a to mě bylo 15 let a určitě jsem to zaznamenala, protože v 15 už člověk jako vnímá, co se děje kolem. Ne, vůbec. Jako mě to vždycky lákalo trošičku spíš do světa herectví nebo do světa tance, protože jsem chtěla být tanečnicí, pak jsem chtěla být herečkou, ale moderátorkou nikdy vlastně a spíš mě tam potom osud zavál. Já jsem nastoupila jako pomocná redaktorka do zpravodajství v roce 1997 a 2 roky jsem se tak pohybovala v tom zpravodajství, po chodbách, Novy a podobně. A pak za mnou přišla tehdejší šéfredaktorka zpravodajství Věra Dušková s tím, jestli bych si nechtěla zkusit namluvit reportáž. Vzala mě do střižny a nechala mi namluvit příspěvek a řekla mi, je super, to by šlo, tak přijď zítra a pojedeš prostě na výjezd natočit si reportáž. Tak jsem si říkala, tak super, aspoň se posunu trošku někam dál. No a když jsem tam přišla druhý den, tak tam byl vlastně Ray a ona říkala, tak to je Ray a vy byste spolu moderovali televizní noviny. To bylo 5. srpna 1999 a bylo to velice intenzivní celý ten den, intenzivní den příprav, nervů, stresů. Byli tady vlastně úplně všichni u toho a o to bylo pro mě horší, protože vlastně celý vedení bylo v tu dobu v režii a čekali, jak to dopadne, no, ale naštěstí jsem to zvládla, takže dobrý. Hezký večer, dámy a pánové. Vítáme vás z našeho nového studia na Barrandově. Hezký večer vám přeje Lucie Borhyová a Ray Koranteng. To ne, nikdy jsem nelitovala, protože je zase jako žiju takovým jako čestným způsobem života, takže nemám asi se za co stydět nebo nedělám žádné věci, které by byly takové, že bych si řekla, neměla bych být veřejně známa. Spíš si myslím, že ta práce mi dává, než bere a neměnila bych, no. Tak je pravda, že za tu dobu, co jsem v televizi, se měnil hodně šatník u moderátorek a úplně nejméně ráda jsem měla tu etapu úplně na začátku, kdy se nosila vlastně saka se širokýma ramenama. Ta móda byla tenkrát taková volnější saka, široký ramena, velký třeba knoflíky, velký klopy. A když se popravdě teď podívám zpětně na televizní noviny v tu dobu, v roce 99, 2000, tak mám pocit, že tam vypadám starší než teď. Asi Ray, protože je to můj parťák. 25 let vlastně od začátku. To znamená, když se řeknu televizní noviny, tak je to Nova a Ray. Vlastně taková moje rodina druhá. Když se mě někdo zeptá, vzpomenete si na nějakou nejsilnější vlastní zprávu za ty roky, co vysíláte, tak neřeknu jednu. Ze začátku jsem si ty zprávy hodně brala. Já jsem třeba odjížděla domů a byla jsem hrozně nešťastná v autě, protože se mě ty zprávy dotýkaly osobně. A pak tomu jsem si říkala, že se musím trošku odosobnit, že to nemůžu tak prožívat, protože přeci jenom každý si žije ten svůj život a nemůže žít prostě životy úplně jakoby jiných lidí. Za popularitu doma mám spoustu. Úplně moje první cena byla Pes Novák. A toho jsem dostala vlastně za objev roku. Myslím si hned v tom roce 1999. A na to nikdy nezapomenu, protože to je docela těžká soška. Je to vlastně taky jakoby podstavec a na tom stojí Pes Novák, bronzový, opravdu těžká soška, krásná. Doma ji mám vystavenou, musím ji občas leštit, protože to je moje úplně první cena krásná. A tenkrát jsem přišla vlastně na pódium, převzala jsem si tu cenu, kytici, ještě nějaký další věci a šla jsem k tomu pultíku. Říkám, tak já si tady nejprve všechno odložím. A všichni se začali strašně smát, jo, jakože jaký dvojsmysl, jestli se budu slékat, nevím, ale že to byla vlastně moje první cena. A potom přišla cena, byly různé ankety Ano, TT, takže pak mám ještě Zajíce Zazu. A Zrcátka vlastně, no mám těch cen jako poměrně dost a mám je vlastně pracovně na stole všechny. A samozřejmě si je tam střežím, protože
je to milý, když vlastně diváci si dají tu práci s tím, tenkrát se ještě vyplňovali vlastně ty lístky, posílali se, že jo, teď je to jiný, teď to člověk naťuká třeba v mobilu, na počítači, ale dřív se to opravdu jako vyplňovalo, posílalo poštou, tak to člověk udělalo jako velkou radost, když takovouhle cenu získal. Já jsem dostala tanečního partnera Petra Pika a pomáhali jsme jeho synovci Danečkovi, který na tom byl zdravotně velmi špatně. A bylo to nádherných x měsíců a vlastně intenzivního tančení, příprav, zkoušek kostýmů. A pro mě to byla ohromná srdcová záležitost tenkrát, protože můj sen byl se stát tanečnicí. A najednou se mi to podařilo díky televizi Nova a já jsem vlastně mohla tančit, což bylo jako super. Takže pro mě to bylo jako jedno asi z nejkrásnějších období vůbec. Mně se líbily ty Silvestry, ty se točily vždycky tady na Barrandově v ateliéru a tam se vlastně potkal celý show business. Tenkrát pro mě to bylo něco neuvěřitelného, protože prostě mladá holka a teď jsem měla tu možnost se všema vlastně vystupovat. Že jo? Takže to bylo krásné, to si pamatuju. No. Moc se mi taky líbil třeba s Hankou Zagorovou, jsem si zaspívala Gwendolínu, tak taky zpívat prostě s Hankou Zagorovou. Že jo? Bylo to super. No. Jako to mě trošku mrzí, že už tyhle ty velký jako show vlastně nejsou. A na to vzpomínám moc ráda, to mě bavilo. Komíničku, komíničku, modré oči máš, ze žebříčku na holčičku dolů se dívá. To je těžký, protože 30 let už je opravdu hodně dlouhá doba, ale zase na druhou stranu, když já se vlastně řeknu, že před 30 lety bym se někdo zeptal, jako jak vidím televizní noviny za 30 let, tak bych si přemýšlela o nějaký jako velký budoucnosti, úplně o něčem úplně jako science fiction. Jo. Určitě ta technika půjde dopředu, to znamená, že se možná zase bude točit trošku jiným stylem, že budou, no bůh ví, co bude, jo. Je to nějaká virtuální realita, si člověk nasadí brejle, jako těžko říct. Já bych nově popřála, aby tady byla dalších minimálně 30 let, aby se jí dařilo stejně tak jako doposud, aby byla prostě jednička na trhu, aby všichni diváci se chtěli dívat na televizi Nova, aby byla oblíbená, aby měla spoustu skvělých pořadů, aby se jí prostě dařilo po všech směrech a aby prostě byla pořád tak skvělá.